Petrákovi Dvořáka, dobrá střela. V rámce skončil pouze mladý Daniel Indrák. Nicméně sudí píská nedovedené bránění. Po komerční přestávce bude následovat přesilovka Zubru z Přerova. Tak diskutovat s rozhodčíma chodí za hosty Tomáš Doležel, asistent kapitána Krysla. Tak tohle bych zase teda asi nevyloučil, protože Zeleňák se opravdu proti hráči vůbec nedotkl, to byl čistý skok. Proto se tam Vojtěch Zeleňák rozčiloval. Tam prakticky došlo až ke kontaktu s brankářem Wolfem.